Co se tady, co ti ostalo aspoň predné kolečko? Já jsem taky zvědavý, jo. Píčo, Master Caution, to proč zas? Co mi odchází? Dole se pozri na tu obrazovku s errormi. Co tam bliká? Svítí celá úplně skoro. To asi pěkně v pěčku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 věcí, no. Tak ty oni tučňáci. Výško měr v cajku. Rychlost, rychlo měr v cajku. Křídla v cajku. Celé se tak si třepe to letadlo. Mal letět prej se tu vyššie, nech tam aspoň okluzáš, kdyby ti vydechali motory. Ne, já právě letím docela rychle ještě, teď si mě zdá. Klapky vole nefungují. Klapky fungují už až pod 200 mil. Aha. Dobrý. Yes. Zkus si kolesa vyložit. Je pahýle. To je ťažké pristatě. No to jo, vole. To by som tuším aj bez toho radšej pristával. Iba na bruchu. Myslíš? No, vyskúšaj. A musíš ísť fakt pomaly. Tie rakety by som vystrelil, tie IEM-ka, pre istotu. Ja hej, zbraň odhoď, co to bylo? To som odhodil, ale zbraňové systémy mám úplne, na to nemôžu vystreliť, víš? Pomal. Je to zrýchlo. Pull up. A klapky. Tak ne. Tak ne. Karuj. Pull up. Zachránil jsem letadlo. Kokšo. Toto skoro není nahraté. Mám to nahrané. Ano. Ano. Dobré. No opravím ji nějak? No ani ne. Pull up. Pekné.